Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další update mého akciového portfolia u broukera eToro. Na začátek bych vám chtěl říct, že jsem získal nějaké prostředky navíc, takže jsem zase přes platformu Cirrus FX provedl nějakou směnu. Tu jsem si převedl, mám ji připravenou u broukera a mám to připraveno na zajímavý nákup nové společnosti, o které si dneska povíme. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jdeme se tedy podívat na mé portfolio u broukera eToro. Jak to dneska vypadá? Dnes jsem přibližně v mírném plusu 0,36. Z dividend mám v hotovosti na účtu skoro 9 dolarů, investovaná částka 13 028 dolarů a kapitálová ztráta minus 330 dolarů. Jak to dneska vypadá s velkými hmateli do plusu a do minusu se podíváme. Vidíme tady do plusu 2,7% Delta Airlines, Plug Power přes 2%, ASML přes 2%, HSLT přes procento v plusu a Disney přes 1,5% plusu. Do mínusu tu máme Alibabu v mínusu 3%, Ternium minus 2%, minus 2% ExxonMobil a NIO. Teď se jdem podívat na mé portfolio a chtěl bych moc poděkovat jednomu ze sledujících, snad i z odběratelů, který mi právě napsal komentář, jak opravit to, abych si tady mohl nastavit tu správnou ziskovost, jak jsme chtěli, od těch nejvíce po ty nejlepší, co se týká procentuální buď ztráty nebo výnosu, takže moc děkuji za to, že mi poradil, že to mám tedy zkusit obnovit v nastavení, které najdete tady, dal jsem jenom obnovit a všechno mi to zase pěkně šlape. Podíváme se první na mé asi ty nejnovější nákupy, tady zase na eToro stále stejné, Alphabet, poslední nákup za 91,50 na začátku měsíce listopadu. Zatím jsem vlastně nic jiného v měsíci listopadu nekoupil. Mám připraven obchod u Fio eBrokera, tam mám nastaven nákup. Nakonec jsem si vybral místo společnosti Abbott společnost Microsoft, protože jsem nechtěl navíc přidávat do svého portfolia další společnost, i když už pomalinku přemýšlím o tom, že by některé společnosti případně zredukoval, nebo i když je ve svém portfoliu mám, tak je úplně do toho svého portfolia tak moc nepočítám, protože to zastoupení je opravdu velice nízké. Kdybych se podíval na svůj profil a na mé portfolio jenom pouze na eToro, tak samozřejmě, když se podívám na ty nejnižší čísla, tak opravdu jsou to pouze desetiny procent zastoupení a pokud bych k tomu přidal ještě Fio eBrokera, tak se dostanu ještě samozřejmě na nižší čísla, protože tyto společnosti u FIA nemám nakoupeny. Jako Aflac, Lukoil, to je samozřejmě mínusu velkém, Virgin Galactic taky, Avalon Bay Communities, myslím si, že výborná společnost, tuto bych si chtěl nechat jako REIT, případně bych ji dokoupil, až by byla na nějakých zajímavějších úrovních. Potom tu mám Emerson, Mondelez, Ford taky menší nakoupení, Pepsi, ExxonMobil taky nakoupenu za menší částku, Kraft Heinz a American Express. A když se na to podíváme, je to vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 společností z těch celkových 41, takže se nakonec dostanu. Ještě samozřejmě bych některé mohl další odečíst, které mají pouze 1%, jako například společnost Metro, společnost Verizon, ne, to mám totiž i na FIO, ale třeba Cisco, případně Walgreens nebo Tesla. Kdybych je vlastně odečetl, tak bych se dostal na to číslo nějakých 30 společností, což je taková ta maximální hranice, co se týká sledování portfolia, kde tedy to ideální portfolio v poměru maximální diverzifikace, kdy už opravdu to riziko se tak moc s tou křivkou toho rizika
nesnižuje tak extrémně, tak je právě těch maximálně 20 až těch 30 společností, lépe samozřejmě případně jich mít méně, takže teď uvažuji nad tím, jestli si je nechám v portfoliu, případně bych je se ziskem, případně se ztrátou prodal, aby to nevypadalo, že mám ve svém portfoliu 40 s nějakými českými společnostmi navíc do 50 společností, ale jak vidíte, tak opravdu to zastoupení v mnoha společnostech je opravdu nízké a v těch top 10 společnostech mám zastoupení právě přes těch 50%, jak jsme se dívali už v dřívějším videu za druhý kvartál 2022. Samozřejmě jsou to kvalitní společnosti, které opravdu tak pravidelně nesledují, které jsem si právě proto i vybral, jako Pepsi, Aflac, ExxonMobil a tak dále. Jak to tedy vypadá v mém portfoliu, když se podíváme o těch nejvíce ztrátových, samozřejmě z Ruska, potom tu mám Virgin Galactic, o tom už jsem se dříve zmiňoval, to bude asi moje největší investiční ztráta, pokud nepočítám ruské akcie. Dále tu mám Alibabu, Plug Power, ten se zase přiblížil k těm 15 dolarům. Uvidíme, zda nakoupím třeba za tu částku, až budu mít z dividend, nějakou rizikovější společnost. Zatím to vypadá, že bych nakoupil právě společnost Tesla. Dále Metu, tu jsem vlastně nakupoval, NanoDimension, tu jsem vlastně taky za tyto částky nakupoval. Co tu máme? Dále Warner Bros. Discovery, tu mám opravdu jenom proto, že jsem ji získal jako spin-off s AT&T, plus jsem samozřejmě dokupoval, protože jsem chtěl být dříve ze ztráty venku, takže ta půjde právě z mého portfolia pryč, jako právě například společnost Virgin Galactic, potom samozřejmě ruské společnosti, Intel, ta se nám zase dostává na tu úroveň 30 dolarů, kde si myslím, že za ty úrovně 23 to bylo rozhodně zajímavé, mě vyšla vnitřno na nějakých 27 a samozřejmě je to těžké s touto společností, protože opravdu nevíme, jak to dopadne, opravdu hodně peněz investují do nových továren, inovací a tak dále. AT&T se nám taky velice pěkně vzpružila, Verizon se docela stále drží na těch, bohužel tedy stále stejných, no, podobných tedy úrovní. AT&T se rozhodně daří lépe dostat z těch minim. 3M, ta se taky velice pěkně zlepšila z těch 110 dolarů. Alphabet se drží. Tesla právě po těch 200 dolarů je pro mě zajímavá a právě přemýšlím, až dostanu další dividendy, ale to bude až v měsíci prosinci, tak pokud se pod těch 200 dolarů udrží, tak bych právě nakoupil, protože já jsem vlastně nakoupil jedině přes 200 dolarů a nejnovější nákup vlastně v říjnu za nějakých 205. Co tu máme dále? Dále tu máme Metro, to byla spíše taková sázka na to, že se opravdu ta evropská ekonomika zbrchá a jelikož tu společnost znám jako z Česka, makro, tak se mi líbila, ale uvidíme, kam to půjde. Dividendu vypláceli pěknou, ale bohužel ji zrušili. Samozřejmě je to logické. Walgreens stále, Microsoft v současné době na 240, já jsem ho nastavil na 238, takže uvidíme. Včera se mi neotevřel, těsně dneska uvidíme, jak to dopadne. Rio Tinto, to se nám pěkně vyskočilo přes 60 dolarů. Avalon Bay Community se mi líbí ten REIT. Ta dividenda bohužel je tam už prostě nižší, nebo tedy ten dividendový výnos. A chtěl bych právě, aby byl aspoň přes 4%. I jsem si počítal vnitřinotu a bohužel mi vycházela prostě nižší, takže sleduji některé společnosti, rozhodně bych nechtěl prodat. A právě přemýšlím nad tím, že bych, i když ty společnosti mám prostě hodně, 41, plus tam přidám právě ty české společnosti, tak jich mám nějakých do 50, vím, že to vypadá, že jich hodně, ale jak vidíte, opravdu některé společnosti opravdu to zastoupení mají velice nízké, jako Mondelez, 100 dolarů a tak dále. Co tu máme dál? Coca-Cola, ta je stále vysoko, Pfizer jsem nakupoval, Nafio, Kraft Heinz vidíme, nezvažuji nakupovat, přijde mě drahý, takže je to jedna z těch společností, která by klidně šla prodat, ale ty dividendy tam chodí slušné. Emerson taky, slušné dividendy podle mě chodí.
Co tu máme dál? American Express, to je jedna z těch společností, kterou plánuji upřímně odprodat, ale zase, jak říkám, je to prostě stabilní společnost a dividendy zatím chodí, i když ten dividendový výnos je opravdu nízký. Potom tu máme Aflac přes 100 dokonce procent, což je výborné, to jsem se ani nevšiml. Pěkně nám poskočil a byla to vlastně jedna ze společností, kterou jsem plánoval i nakoupit. Ti z vás, co mě sledují delší dobu, tak si možná vzpomínáte, i jsem se na ní díval při těch zajímavých propadech, jestli stála kolem $50 nebo 60 nebo 55, tak jsem si říkal, už je to blízko, mohl bych nakoupit, takže vidíte, že jsme na 71. Ford, ten nám zase na druhou stranu poklesl a ExxonMobil, tomu se zatím daří nejlépe, $110, ale opět vidíte, mám tam pouze $100, stejně jako ve Fordu, Aflac, American Express i Simon Property Group, nemám tak velké zastoupení, jak to možná může vypadat. Chceme podívat na můj watchlist, podíváme se ještě, jak se dneska daří různým akcím, například Tesla, 1,5% minusu, Apple je na nule, Dow Jones, S&P a Nasdaq plus minus na tom stejně, plus 0,3, stejně jako já, Bitcoin na nule. Celosvětové ETF je na tom plus minus stejně, MSCI World. A teď se jdeme podívat na můj watchlist, kde právě se podívám na tu společnost, o které se chci zmínit, a je to možná pro někoho překvapivě společnost Disney, protože upřímně já jsem ji vůbec nesledoval. Samozřejmě znám Disney, vím, že je to vynikající společnost, má skvělé značky, skvělý brand a tak dále, ale vůbec mě opravdu nepřišlo, nebo vůbec jsem si neuvědomil, až donedávna, ani nevím, kde jsem to zjistil, že ta společnost je opravdu hrozně moc vyklesaná, že je opravdu vyklesaná až na skoro minima, co se týká covidových úrovní, což jsme byli ještě samozřejmě trošičku níže, na nějakých $86, ale opravdu jsme na minimech, kde vlastně po výsledcích jsme dokonce na těch minimech covidových byli, teď jsme trošičku vyskočili a mám v plánu tuto společnost právě přikoupit klidně za nějakou takovouto cenu $92, protože i když mi vnitřní nota vychází jinak a udělal jsem na tuto společnost video, tak si myslím, že je to podobné jako u společnosti Intel, že klidně se může stát, že za rok, za dva opravdu ty její zisky, zisk na akcí, cash flow se prostě spraví, nebudou tolik peněz pálit do streamovací platformy, už konečně bude i výdělečná a tak dále, a že se opravdu ten trend může velice rychle otočit a potom bych možná to nemusel úplně stihnout, jak se mi právě nepovedlo u společnosti Intel, kterou jsem klidně mohl nakoupit za nějakých $23 nebo $24, jak byla, ale upřímně jsem do toho nešel. A myslím si, že co se týká Disney, tak ten je na tom právě o něco lépe. A v tom smyslu, že tato společnost si myslím, že co se týká těch otvírání těch parků a tak dále, má ještě to zelené, to světýlko ještě před sebou. Co se týká těch čipů, samozřejmě stále budou potřeba, ale myslím si, že ta poptávka teďka po té elektronice nám mírně ochladne nebo ochladla, co se týká těch čipů, takže i proto si myslím, že tato společnost by mohla být zajímavější. Proto mám v plánu dneska nastavit za nějakých $92 nákup u této společnosti. Uvidíme, jak to dopadne. Kdyby se otevřela za trošičku více, tak by mě to samozřejmě nevadilo. Samozřejmě není to investiční doporučení, je to pouze můj názor. Klidně mi napište do komentáře, co si o této společnosti myslíte vy. Zajímáte na watchlistu, případně ji máte v portfoliu. Já si tam pravděpodobně dneska přidám. Co tu máme dneska dále? Verizon je v plusu procento, dále ASML procento v plusu. Co je tu dál? Něco zajímavého. ASML druhé na německé burze, 2% v plusu. EBV plus procento. Co tu máme dál za nějaké zajímavější pohyby? Vidíme tady například ExxonMobil minus 2,5% a stejně se mě drží na velice pěkných úrovních. Aflac plus 1,5%. Microsoft v mírném mínusu, spíše na nule, minus 0,4. Tam bych potřeboval, aby to šlo do mínusu
třeba o procento, aby se mi dneska ten nákup otevřel, kde samozřejmě přemýšlel jsem o společnosti Abbott nebo o společnosti Microsoft a upřímně raději nakoupím Microsoft, nebudu více společností navyšovat do svého portfolia. Co se týká společnosti Disney, tam si myslím, že ten potenciál toho růstu a té ziskovosti v porovnání s tím rizikem je větší jako u společnosti Abbott, i s tím, že tam může přijít právě v budoucnu třeba zase znovu zavedení té dividendy a pokud by to přišlo, tak věřím, že ta cena nám velice pěkně poskočí a ta dividenda by tam byla opravdu nízká, nebo teda byla v minulosti nízká kolem jednoho nebo mírně přes 1%, ale budu to samozřejmě brát jako dlouhodobou investici, případně možná bych to odprodal, kdybych náhodou viděl, že se tam něco zajímavého mění s nějakým, věřím tedy, ze ziskem. Co tu máme dál za zajímavé pohyby? Cisco plus 2%, Avalon Bay Communities plus 2% skoro, Virgin Galactic dneska plus 1%, ale to je samozřejmě jenom taká kosmetická úprava, Meta plus procento, Alibaba jsme viděli minus 3%, SoFi minus skoro procento a tady jsme víceméně na nule. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Chtěl jsem vám hlavně říct tu informaci, co se týká mého, nebo pravděpodobně mého nového dnešního nákupu, což je společnost Walt Disney, protože opravdu se mi líbí. Prostě ji znám ty značky všechny, co tam mají a tak dále. Myslím si, že rozhodně mají velkou konkurenční výhodu a ta cena mi přijde opravdu už nelogická v porovnání s tím, kde jsme byli v covidu a kde jsme teďka, kde opravdu v tom covidu jim ty parky vlastně vůbec nefungovaly. Platforma Disney Plus vlastně byla úplně na začátku, neměli tolik předplatitelů a tak dále. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím, takže moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Klidně napište váš názor, co se týká mých pravděpodobně listopadových nákupů. Jeden bude tradiční, měla by to být společnost Microsoft, druhý bude navíc, co jsem dostal prostředky navíc a už jsem si je i směnil koruny na dolary, což je společnost Disney. Bude to samozřejmě malý nákup v porovnání třeba s vašimi obchody, tak velké objemy nákupu neprovádí nebo nemám na to zatím kapacity, tak vám budu vděčný, když mi napíšete váš názor na tyto dvě společnosti, zda je máte v portfoliu, případně ve watchlistu a tak dále a tak dále. Moc vám děkuji, samozřejmě i ty negativní názory, třeba proč si to kupuješ, je to předražené a tak dále. Ano, vím, že je to předražené, díval jsem se na hodnotu PE, současná je 50, měla by se snížit na 30. Potom, pokud se opravdu jim bude dařit tak, jak myslím, že se jim bude dařit, tak by se měla v roce 2023 dostat na úroveň pod 20, kolem 17, takže uvidíme, když ji právě koupím za aktuální cenu, případně níže. Samozřejmě nic nám nezaručuje to, že druhý den, což myslím další obchodní den, což je v pondělí, nemůže jít společnost Disney Microsoft o 2, 3, 5 % níže, samozřejmě může. A bohužel se mi to dost pravidelně stává, nakoupím za nějakou cenu a další den hnedka to je v mínusu. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále je vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.